dnešním videu vzdáme hold hercům, kteří stvárnili některou z postav známé milované série. Ale bohužel, z různých důvodů už nejsou mezi námi a zemřeli. Do seznamu zařazují všechny herce a herečky ze série Harryho Pottera, kteří již zemřeli. Nijak nezohledňujeme čas, který jim byl ve filmech věnován, a nezáleží tedy na tom, jestli ve filmu byly několik hodin nebo jen třeba pár sekund. Stejně tak se snažíme řadit chronologicky, tedy tak, aby byli prve uvedeni ti, kteří se objevili v prvním díle, a ti, co stvárnili postavu z dílů pozdějších, se pochopitelně ve videu objeví až ke konci. Ke každému herci nebo herečce uvádím jeho roli a filmy Harryho Pottera, ve kterých se objevili. Jde o stručný výčet, jmen tu zazní poměrně hodně, takže neočekávejte podrobný rozbor kariéry herců nebo rozvleklý popis postavy, kterou hráli. A je možné, že přes několik hodin hledání informací jsem mohl někoho vynechat, takže pokud víte, že tu něčí jméno nezaznělo, můžete ho zmínit v komentářích pod videem. Richard Griffiths, Vernon Dursley, celá série. Tohoto muže s velmi bohatou hereckou kariérou si většina z nás pamatuje jako nerudného strýce Harryho Pottera. V jeho domě je Harry nešťastný, utiskovaný a dopis z Bradavic ho alespoň na 10 měsíců v roce vysvobodí od svých příbuzných. Richard Griffiths si Vernona Dursleyho zahrál ve všech dílech. Při natáčení 7. dílu mu bylo 62 let. Zemřel o 3 roky později v roce 2013 na komplikace po operaci srdce. Robbie Coltrane, Rubeus Hagrid, celá série. Skotský herec, komik a autor se narodil v roce 1950 a skonal 30. března 2022 ve věku 72 let. Poslední dva roky života bojoval s vážnou nemocí, nakonec ho porazila, když při septickém šoku naráz selhalo hned několik jeho životně důležitých orgánů, jako plíce a srdce. My fanoušci série si ho samozřejmě pamatujeme v jeho roli dobromyslného poloobra Hagrida, který vlastně jako první hlavního hrdinu uvede do světa čar a kouzel. Postavu Hagrida můžeme navíc hodnotit veskrze jen pozitivně, a tak není divu, že smrt tohoto herce spoustu fanoušků oplakala. Derek Deadman, hostinský Tom z děravého kotle, Harry Potter a Kámen mudrců. Jak jsem říkal v úvodu, v dnešním videu zmíníme i herce, kteří se v celé sérii pouze mihnuli. Vždyť i Derek Deadman, herec pocházející z Fulhamu, jenž účinkoval ve více než 20 britských filmech, byl v Kameni mudrců jen několik vteřin. Osloví Hagrida a Harryho za pultem u děravého kotle. Hrál totiž hostinského Toma, který ve třetím díle pak dostal naprosto jinou podobu. Deadman zemřel roku 2014, když mu bylo 74 let. Tehdy ho dostihly potíže spojené s cukrovkou, kterou dlouhou dobu trpěl. John Hart, Garrick Ollivander, Harry Potter a Kámen mudrců a Harry Potter a relikvie smrti. Ani herec, který stvárnil výrobce hůlek, není již mezi námi. Rodák z Chesterfieldu se během své déle než 30 let trvající kariéry objevil třeba i v Indianu Jonesovi nebo sérii Hellboy. Nicméně my si ho spojíme s Garrickem Ollivandrem, který se objeví v prvním a posledním filmovém díle Harryho Pottera. John Vincent Hart zemřel 25. ledna 2017 na rakovinu, a to jen 3 dny po svých 77. narozeninách. Vern Troyer, Grip Hook, Harry Potter a Kámen mudrců a relikvie smrti. Troyer byl herec výjimečný svou výškou. Pouhých 81 cm měl kvůli syndromu hypoplastických chrupavek a vlasů. Právě proto hrál v této fantasy sérii Skřeta a podobné role dostával i v jiných inscenacích. Zemřel 21. dubna 2018 ve věku pouhých 49 let, kdy dávkoval se alkoholem, se kterým měl dlouhodobé problémy. Leslie Phillips, hlas Moudrého klobouku, celá série. A máme tu i herce, který se vlastně ve filmu neobjevil přímo. V anglické verzi však zazní jeho hlas. Zkušený herec, který se ve filmech objevoval už od konce 30. let minulého století, propůjčil hlas Moudrému klobouku, který rozřazuje bradavické studenty. Zemřel v roce 2014 po dlouhé nemoci v úctyhodném věku 98 let ve svém domě v Londýně. Richard Harris, Albus Brumbál, Harry Potter a Kámen mudrců a Tajemná komnata. Za to Richard Harris se do světa Harryho Pottera zapsal velmi výrazně. Představitel Albuse Brumbála v prvních dvou filmech působil trochu jako klasický pohádkový dědeček a já si ho tehdy zamiloval. Přitom to tak vůbec nemuselo být, sám Harris totiž původně chtěl roli odmítnout. K natáčení ho ale nakonec přesvědčilo jedno z jeho vnoučat. Vnučka mu prý dokonce vyhrožovala, že pokud roli nevezme, nikdy s ním už nepromluví. Harry se tak skutečně stal představitelem bradavického ředitele a byl to vlastně závěr jeho kariéry.
Zemřel totiž na podzim roku 2002, dokonce se nedočkal ani vydání druhého filmu o Harrym Potterovi, ve kterém také naposledy účinkoval, co by Albus Brumbál. Terence Bayler, Krvavý baron, Harry Potter a Kámen mudrců. Další postava, která se pouze mihnula v příběhu, tedy pokud mluvíme o filmech. Krvavý baron se totiž doopravdy ukáže pouze ve scéně ve velké síni v Kameni mudrců, takže jeho představitel, Terence Bayler, není ani nějak zvlášť známý u fanoušků série. Jinak měl za svých 86 let života velmi bohatou kariéru, hrál mimo jiné ve filmech Monty Python. Skonal 2. srpna 2016 přirozenou smrtí. Elizabeth Spriggs, Buclatá dáma, Harry Potter a Kámen mudrců. Ani tato role není nijak významná, Buclatou dámu v prvním díle uvidíme také pouze jednou, a to když prvňáci Nebelvíru poprvé vstupují do společenské místnosti. Její představitelka zemřela 6 let po uvedení filmu do kin v 78 letech. Alan Rickman, Severus Snape, celá série. Filmový Snape se od toho z knih poměrně výrazně liší a přestože je postavou, kterou ani v této podobě nebudete milovat od začátku, Rickman dokázal i tohle negativum otočit a svým výkonem zajistil, že jde o jednu z nejoblíbenějších postav z příběhu. Vliv na to mělo i to, že jako jediný dostal od J.K. Rowlingové informace o konci příběhu dříve než všichni ostatní, takže vývoj své postavy mohl promýšlet dopředu a přenést to na filmové plátno. Alan Rickman zemřel v roce 2016 na rakovinu slinivky břišní. Alfred Birke, Armando Dippet, Harry Potter a tajemná komnata. Postava Armanda Dippeta se ve filmu objevila jen na pár vteřin, přesto musíme zmínit, že herec Alfred Birke, který ředitele Bradavic hrál, už také není mezi námi. Kromě této epizodní role, která byla poslední v jeho životě, však působil v showbiznisu už od 40. let a objevil se v desítkách filmů a seriálů. Zemřel v roce 2011, 12 dní před svými 93. narozeninami. Robert Hardy, Cornelius Popletal, celá série. Původně byl ministr kouzel takový hodný strejda, který Harry mu odpustí kdeco, jenom aby byl v bezpečí, třeba před Siriusem Blackem. Později se však v příběhu dostane do pozice antagonisty, když vede ministerstvo do záhuby tím, že nevěří návratu Voldemorta. A to se mu také v příběhu stane pochopitelně osudným. Herec Robert Hardy, který ho ve všech filmech stvárnil, zemřel v roce 2017 ve věku 91 let. Jimmy Gardner, Ernie Bourak, Harry Potter a vězeň z Azkabanu. Další z epizodních rolí. Ve filmu se totiž záchranný autobus objevil pouze na pár vteřin v úvodu třetího dílu Vězeň z Azkabanu. Představitel řidiče, Jimmy Gardner, se tak touto rolí rozhodně neproslavil a v Británii ho znají především díky jeho roli v divadelní hře Hamlet. Gardner zemřel v roce 2010 v 85 letech. Michael Gambon, Albus Brumbál. Harry Potter a vězeň z Azkabanu a pak až do konce série. Nechci, aby to vyznělo necitlivě, dá se ale říct, že ředitel Bradavic zemřel vlastně už po třetí. Jeho první představitel, samotná postava, a loni i herec, který ho hrál od třetího dílu až do konce série, všichni už jsou po smrti. Michael Gambon skonal ve věku 82 let na pneumonii plic. Já osobně jsem měl problém si na novou podobu ředitele zvyknout a přesvědčil mě asi až výkony v posledních dvou pokračování. Přestože Gambon hrál v mnoha dalších filmech a získal i několik prestižních ocenění, většina lidí ho bude mít spojeného právě s ředitelem školy čar a kouzel v Bradavicích. Eric Sykes, Frank Bryce, Harry Potter a ohnivý pohár. Další z epizodních rolí. Frank Bryce byl zahradník, který se staral o jinak opuštěné sídlo Redleyových. Logicky se tak objevil jen ve čtvrtém díle. Sykes, který měl za sebou bohatou hereckou kariéru, zemřel roku 2021 v 89 letech po krátké nemoci ve svém domě v Asheru. Roger Lloyd Peck, Bartemius Skrk senior, Harry Potter a ohnivý pohár. Život tohoto herce ukončila v jeho 69 letech rakovina. Skonal ve svém domě v Kentish Townu 16. ledna 2014 v kruhu nejbližší rodiny. V Harrym Potterovi hrál Bartemiuse Skrka seniora, ředitele odboru mezinárodní kouzelné spolupráce, kterému zničil kariéru jeho vlastní syn. A to tím, že se zapletl se smrtědy a sám Skrk staršího poslal do Azkabanu, což ho nejspíše připravilo o popularitu a šanci na post ministra. Jeho syn si mu pak za vše pomstil. Zemřel totiž přímo jeho rukou, lépe řečeno hůlkou. Peter Cartwright a David Ryle, Elfias Dolže,
Harry Potter a Fénixův řád a Relikvie smrti. Postavu Elfia se dožete si zahrali hned dva herci. Ten první se objevil ve Fénixově řádu, a to opravdu jen na pár vteřin. David Ryle ho pak stvárnil v rámci Relikvií smrti a objevil se na svatbě Billa a Flair, kde mladému Potterovi upřesnil několik informací ohledně Albuse Brumbála a jeho života. Cartwright nebyl nijak často obsazován a kromě Fénixova řádu se objevil jen v pár filmech a televizních sériích. Zemřel roku 2013 na rakovinu. David Ryle měl filmovou kariéru bohatší a i jeho role v Harry Potterovi byla značně výraznější než Cartwrightova, byť se týkala stejné postavy. Ryle zemřel 25. prosince 2014 ve věku 79 let. Timothy Bateson, Krátura, Harry Potter a Fénixův řád. Role v Harry Potterovi byla jeho poslední v kariéře, která byla jinak bohatá, když ve filmech hrál už od roku 1947. Jeho obličej ale ve filmu neuvidíme, uslyšíme pouze jeho hlas, který propůjčil skřítkovi Kráturovi v pátém díle. Zemřel v roce 2009, dva roky po vydání posledního filmu, na kterém participoval. Sam Beasley, profesor Everard, Harry Potter a Fénixův řád. Možná bychom si v komentářích mohli říct, který z herců, které tu zmiňujeme, měl nejmenší roli. Sam Beasley se objevil v jedné jediné scéně v Brumbálově pracovně jako profesor Everard, jehož druhý portrét visí na ministerstvu. Pro Beasleyho těchto pár vteřin bylo poslední filmovou rolí v kariéře, při natáčení mu bylo již 94 let. Zemřel ale až 7 let poté, v úctyhodném věku 101 let. Dave Legano, Fenrir Šedohřbet, Harry Potter a princ dvojí krve a Relikvie smrti. Legano, který hrál v posledních dvou dílech krvelačného vlkodlaka Šedohřbeta, byl kromě herce i profesionálním zápasníkem. Dave Legano je také jeho pseudonym, jeho původní jméno zní David Stephen Murray. Zemřel ve věku 50 let za neúplně upřesněných okolností v Death Valley v Kalifornii. Jeho tělo našla dvojice turistů 3 až 4 dny po jeho smrti. Pravděpodobně zemřel na dehydrataci a problémy způsobené vysokými teplotami v dané oblasti. Helen McCrory, Narcisa Malfoyová, Harry Potter a princ dvojí krve a Relikvie smrti. Žena, která nakonec Harrymu výrazně pomohla, když neprozradila Voldemortovi, že mladého Pottera nezabil, byla do té doby spíše nezápornou postavou. Chtěla ale hlavně najít svého syna a nezáleželo jí na výsledku bitvy ani na pánovi zla. Helen McCrory měla bohatou hereckou kariéru, debutovala v roce 1994, její úspěšné tažení ale přerušila rakovina prsu, které podlehla 16. dubna 2021 ve věku 52 let. Robert Knox, Marcus Belby, Harry Potter a princ dvojí krve. I Marcus Belby se objevil pouze v jedné scéně na Křiklanově večírku, když tam baští zmrzlinu společně s ostatními členy klubu. Mladý herec Robert Knox měl před sebou slibnou kariéru, byl ale roku 2008 ve svých 18 letech zavražděn. Bránil svého bratra před útočníkem, který byl vyzbrojen dvěma noži a byl ubodán. Jeho vrah, Karl Norman Bishop, dostal za svůj skutek do životní vězení. Paul Ritter, Eldred Warple, Harry Potter a princ dvojí krve. Opět epizodní role a opět z Křiklanova večírku. Paul Ritter v ní stvárnil Eldreda Warpla, spisovatele, kterého na večírek pozval profesor lektvarů. Warple sebou přivedl i upíra Sangvineho, jelikož právě vydal svou knihu o životě mezi upíry. V knižní předloze k filmu také nabízel Harrymu, že zpracuje jeho životopis. Mladý Potter to však odmítl. Herec Paul Ritter zemřel na komplikace spojené s jeho nezhubným nádorem na mozku ve věku 54 let. Nedočkal se tak vydání dvou filmů, ve kterých sice účinkoval, vydány byly ale až po roce 2021, ve kterém zemřel. Hazel Douglas, Batilda Bagshotová, Harry Potter a Relikvie smrti. Dá se říci, že postavu Hazel Douglasové v Harry Potterovi vlastně ani živou neuvidíme. Batilda Bagshotová byla bohužel mrtvá už dlouho předtím, kdy se za ní do Godrikova dolu vypravil Harry a její tělo už tehdy obýval had na Gini. Herečka, která ji hrála, nám tak uzavírá dnešní video. Zemřela roku 2016 v 92 letech. Já doufám, že se vám tohle video, které vlastně nebylo moc pozitivní, přesto líbilo a dozvěděli jste se třeba něco nového. Zapomněl jsem na některého z herců, který se v Harry Potterovi objevil a už nežije? Pokud ano, napište to dolů do komentářů. Stejně tak můžete uvést i smrt herce, která vás třeba nejvíce zasáhla. A teď už mi nezbývá nic jiného, než doufat, že se společně uvidíme u nějakého příštího dílu Potterovy hodinky, Magické sedmičky nebo jiného videa na tomto kanále.